Tento novinář získal cenu společnosti profesionálních žurnalistů za sérii článků věnovaných kontroverznímu čínskému transplantačnímu systému. Matthew Robertson se specializuje na Čínu. Pracuje v novinách The Epoch Times. Robertson mluví plynou čínštinou, což mu jeho práci usnadňovalo. Přesto se musel potýkat se značným nedostatkem informací. Pokud jste Číňany pro vás mnohem obtížnější dopátrat se konkrétních informací, v podstatě se musíte soustředit na zpracování oficiálních dokumentů a veřejně dostupných údajů. Znamená to prohledávat internetové stránky veřejných institucí, stránky různých organizačních složek a stupňů Komunistické strany, a jako příslovečnou jehlu v kupce se nahledat důkazy. Například v roce 2006 vypověděla manželka jednoho čínského chirurga, že její manžel měl odebrat trohovky z asi 2000 lidí, kteří praktikovali v Číně pronásledovanou duchovní praxi Falun Gong. Čínský režim pronásleduje Falun Gong od roku 1999. Od té doby také došlo k prudkému nárůstu počtu transplantací, které se v Číně uskutečnily. To přimělo zahraniční vyšetřovatele a aktivisty bojující za dodržování lidských práv k zahájení vyšetřování. Nakonec se jim podařilo zhromáždit důkazy, které skutečně zabíjení vězňů svědomí kvůli jejich orgánům potvrdili. Podle Robertsna by masové rozšíření těchto informací v povědomí Číňanů mohlo spochybnit legitimitu komunistické strany. Reakce běžných Číňanů, které se mi podařilo zachytit, byly velmi silné. Byli pobouření a zděšení, nemohli uvěřit, že žijí v zemi, jejíž vláda dělá takové věci, že zabíjí politické vězně kvůli jejich orgánům. Navzdory závažnosti obvinění je pokrytí celého problému západními médii minimální. Roberts na to nepřekvapuje. Pokud by se tomu nějaký novinář, který působí v Číně, chtěl věnovat, umím si představit, že by velmi rychle čelil obrovskému nátlaku. Žádné světové médium nechce vidět, jak se jeho kancelář v Číně zavírá, což by se nepochybně stalo. Robertson obdrží cenu Sigma Delta Chi v kategorii časově neohraničené reportáže. Udílení ceny se uskuteční v červnu.